na hrosti v pohodě, jsi friendly. Tak někdy ragenu, viď, ale tak snaží se být friendly. Dej mi víc času, děcko. Dávám ti, kámo, myslíš si, že jsem děcko, tak si to myslíš z nějakého důvodu. Jestli do 2 minut, pojď 1v1. Dobrý, je ti, není ti víc jak 11, ty jsi děcko, prosím tě, nechci tě tady. Oh, můj bože, holiši. Naposledy, když se nám někdo vysmíval, že když jsme hráli skvady, že jsme děcka, že jsme špatní, tak jsme jim dali 10-1 v kreativu. Takže sorry, ale s takovýma lidma nebudu ztrácet čas. Jsem Vikar, zdar Viki, ty kokos. Ne, třeba já jsem tak dělal dřív, že jsem si chtěl něco koupit. Třeba do Fortnite přes kreditku, když jsem ještě něco měl tak, nebo do nějaký hry. Tak jsem třeba dal mamce, tak jsem jiná. Tady máš 150, tady máš 300 v reálu a jsi koupit V-Bucksy za prostě něco si koupit za 300. A dal jsem to v reálu a bank. Tak jsem to dělal já aspoň, čau ninja. Už se nikdo není, ono žije 18 lidí, já jsem nikdo nepotkal. Unlucky, I guess. Je to rusák? Bohužel no. To vám na tak dokši dej. GG, man. GG. Zítra ti dávám sub, frére, díky moc, Kitu. Doufám, že nebudeš jeden z těch lidí, co napíše, zítra dám sub a nedá ho. Kolik? Mám 100 na 100 net, teďka nově. Si... s nimi chci dát o víkendu krát mohli něco na streamu. Ejro. Ježíš nás jsem play. Boje. Kupír 3 suba a půjde. Lowkey truh, co? Hej, díky za ty followy. Zase jich pár přečtu. Zdendo, Baxíku, Denisy, Kolianec, Chlebe, Ladisy. Díky moc, fakt. Vážím si to. Lagy, hele, bohužel je to v tvojím internetu. A ten tapek právě nadskočil v tu dobu, když já jsem vystřelil, nebo se mi to zdálo. A s vodami, jichy. Ježiš, ty si pusy, káma. Ježiš, ty si pusy. Jenom mám trepy. Dobrý. Kámo, proč? Proč si hraješ na nějakého islámistu, kámo? Proč? Ale já jdem na turnaj, fakt, unlucky. Co máš za sluchátka? Corsair Void Pro RGB v bezdrátové edici. Raketák. Ten medkit bych si rychle dal, s dovolením.
Takže 6 lidí, to je celkem dost. Jsem, mám, to, mám takový pocit, že jsem jediný, kdo tady zabije někoho v tom lobíčku. Sedí mě noha. Kamo, mě svědí noha. Nevím, co mám dělat. Kamo. Proč bys to dělal? Proč bys to dělal? Asi se healoval. Doufám teda. No to bude dobrý hráč. Podle toho jenom, že staví. OK, tak teďka. Dobrý, to nemůže být dobrý hráč. Tohle musí být tejpek, co hraje na vin, to mě jinak neříkej. Čím to na to, a? Kamo, co ten tejpek dělá, bro? Proč tak hraje? To jsou customky, nejsou. Proč máš taxík, maxíku v sac, protože máme spolu. Ok, ty mě tak moc nebavíš. Ježiš, já to čouknu. Co se teď stalo, WTF? Čím jak to je fair prostě, já mu dám za 20. A to jsem prostě lepší než tenhle hráč, ale on mě prostě zabije. Ži. Clown! Kamoš, ty lidi tak svetujou, to je public, ono je 5 lidí. Připadám se jak v season 2, 3 možná? Když lidi tryhardili Viny a KD? Spíš Viny? Ty musíš být takzvaně můj zlatý ten. To musíš být všechno u tebe. Hej, kill to byl celkem lehkej, not gonna lie. Jsem ale neměl nic, kromě raketometu, no. Dík za ty followy, je mi 14. Já je oni jako fakt želví, jako nechápu je. Ne, nevím, proč to dělaj. Arény, OK. Ale nevím, proč to dělaj v publiku. Teď to jako fakt extrémně světy o mě přijde. Já se nestihnu vzít prut. Fuck, jsem začukla. A takhle prohraju. GG, no. Tohle je ještě smutný, že takhle prohraju. Takhle, tohle je fakt smutný, že takhle umřu. GG. OK. OK, nevadí, neumím editovat. GG. Každopádně výhrazením hápkem myslím si, že v pohodě. Budu moc rád, že dáte odběr.
Follow na IG, follow na Twitch. Support Gregor Maxík a zatím čus!